šest členů? Ne. Sedm? Bude. Ne, Yes. A... A nováček. A nováček je online, za doplnění. A nováček je čerstvě online. A online. Stránka tady nevidí. A vloupě volal dneska, že se... Stará pána si tu kvárka ještě přidávám. A tím pádem, kterým počtům jsme tedy snášili dneska. Jo, ještě bych chtěl bez tedy povede jednacího řádu, že jednání je veřejné, z jeho výběru bude pořízen záznam, který bude následně zveřejný. A teď tedy program jednání, tak máme tedy zájem parkovací Gregorova variant řešení podobu celé a končím jednání. Kdo je proti? A kdo zdržel se hlasování? Pan Břída, prosím, jestli můžu, jak jste hlasoval? Já jsem pro. Ano, vlastně je pro, takže jsem pro. Pro. Ano, nebylo úplně vidět, nebylo dobré. Fajně. A... A to si tady k tomu bodu krátký podnět, co mnoho poslal, ale zpěl kvále, který je už přítomen a vypadání se s tomu zpěl už jenom krátký úvod a ještě jakoby informace s UNRP s ohledem jako na už uvedené poznámku, protože se tady s ohledu s tou území s tou změnou země. Děkuji. Tak předčasem bylo odsouhlaseno vedení městské části zadání studie, přičemž to bylo zadáno jako variantní, aby byly představeny varianty. To tady paní na výzvu paní Račeková to vysvětluje tím, že pokud bychom, což je v souladu s tím, co požadovalo vedení dřív, myslím, že roku 2022, aby byla vypracována ekonomická analýza nákladů na jedno stání pro osobní automobil. Bylo na to vyčleněno 200 000 korun. Finanční prostředky ve výši 150 000 korun jsou zajištěny převodem přes FRR z roku 2023. A jde o to, že paní vedoucí Račeková to komentuje tím, že aby bylo možno zjistit, jaké jsou ty náklady na jedno parkovací místo, tak je třeba znát to technické řešení, z čeho to bude stavěno a tak. To znamená pak z těch nákladů to lze rozpočítat. Přičemž tam upozorňuje třeba na tu okolnost, že pokud máte parkoviště o kapacitě například 100 stání a postavíte nad ním jedno podlaží, což je tady ta varianta, která by odpovídala tomu názvu té změny územního plánu, tak dejme tomu, že by místo té stovky míst tam bylo 80, no není to 100%, když je toto patro, tak je pak otázka, v jakém režimu by to pak bylo pro ty uživatele. To znamená, těžko je obhajitelný, aby buď to v podstatě musí být celé zdarma, anebo je varianta, že by ten vršek byl zpoplatněný, protože
když přestřešíte nějaké stávající parkoviště, tak na té stávající ploše byste něco vybírali. To je jako otázce nějak, jako jedna ze věcí týkajících se možné nějaké návratnosti, nebo když tam ty náklady jsou tak vysoké, že ta návratnost je samozřejmě nesmírně dlouhá. Pokud se postaví stavba, která by měla dvě podlaží a došlo by tedy ke zvýšení kapacity, dejme tomu na 250 až 260 stání, tak samozřejmě je více stání, na která by se daly rozpočítávat ty náklady. To jsou věci týkající se toho, jak by to bylo výhodné z pohledu nákladu na jedno stání. A pak ještě paní vedoucí se vyjadřovala k tomu dotazu na změnu územního plánu. Já jsem tady jenom tak lehce zmínil, ještě než byl zahájen program. Ale ta změna Z3425/24 byla projednána na základě podnětu E522/2019. Její popis zněl jednopodlažná stavba stávajícího parkoviště. A tu změnu schválilo 8. září 2022 zastupitelstvo hlavního města Prahy usnesením číslo 39/21 s účinností od 1.12.2022. Paní vedoucí nicméně upozorňuje, jak už několikrát vyplynulo z komunikace s pořizovatelem změny, tedy s odborem územního rozvoje magistrátu, tak bude zřejmě jedno, co bylo sděleno ke změně. Důležitý je, to cituji paní vedoucí, důležitý je kód míry využití území a regulace plochy. Tedy jakýkoliv záměr musí být v tomto místě v souladu s regulativem SVH. K tomu, abychom mohli posoudit, zda je záměr, či není v souladu s regulativem, potřebujeme návrh nebo studii, nebo něco jiného, nad čím bychom mohli s pořizovatelem diskutovat. Žádný úředník nebude dopředu navrhovat nebo vydávat vyjádření bez jasného podkladu. Konec citace. To je tedy ten jeden z těch důvodů, proč byla pořízena, proč bylo zadáno pořízení studie těch variant, co by tam vlastně mohlo být. Takže ten název, jinými slovy, ten název té změny neurčuje podle názoru paní vedoucí územního rozvoje to, v jaké podobě to parkoviště bude. Děkuji. Hlásí se pan Duška. Jo, já děkuju za to úvodní slovo. Jsem slyšet. Já děkuju za to úvodní slovo. Jenom možná na začátku tady padla nepřesná informace paní vedoucí, předpokládám, odpovídala na obecný dotaz zkapacitňování parkovišť. Toto parkoviště Gregorova už dnes je v režimu vyhrazeného stání, provozuje jeho městská majetková, vybírají se tam peníze. V současné době na Gregorce cca 190 míst. To znamená, že když tam postavíme něco, co nám dá další stovku, tak budeme na nějakých 290 míst, jestli to říkám dobře. A my jako městská část se musíme říct, nakolik chceme navýšit kapacitu, aby se splnily dvě podmínky. První podmínka je, aby to vůbec dávalo nějaký aspoň elementární ekonomický smysl. To znamená, aby jedno parkovací místo, ta výstavba, nás nevyšla třeba na 1,5 milionu, ale aspoň jsme se drželi toho 1 milion korun. Po případě, když nám bohové budou nakloněni, že by to mohlo být trošičku níž. A ta druhá věc a ta hlavní faktor, který máme řešit a který má být součástí té zadávací dokumentace, na co má ta studie odpovědět. Jaký maximální počet aut jsme schopni do toho parkoviště dostat? Protože ve chvíli, kdy se cokoliv postaví na Gregorce, tak v dané lokalitě už nelze nikde navyšovat parkovací kapacity. Přichází druhý řešení, to je restrikce, redukce skrze modré zóny, které mají tu ruku v ruce s tím, až se otevře ten parkovací dům. My potřebujeme ty auta z ulice dostat do parkovacích domů, abychom obnovili prostě dobrý průjezd pro IZS-ko, pro hasiče, pro všechny tyhle ty věci. Takže ta debata se má vést v ekonomické rovině.
kolik ploch pater já tam postavím, abych splnil svoje požadavky na parkovací kapacitu Gregorový, a odhad, velmi hrubý odhad, kolik mě to jedno místo bude stát, abych pak věděl, jak dlouho si na to budu muset v rozpočtu městské části šetřit peníze, po případě odkaď, z jakých zdrojů tam budu tahat ty zdroje. Ale nebavme se prosím o tom, že na Gregorce děláme v nových 80 míst, což by samozřejmě dané lokalitě pomohlo velmi výrazně. Ale už to s tím nepůjde nikde hejbat, nikde ty kapacity nenaženeme a tuto oblast budeme mít definitivně z pohledu parkování uzavřenou jako řešení. Děkuju. Já bych na to navázal. Paní vlastně z těch diskuzí vedených s paní vedoucí v předchozích měsících, vlastně hlavně v době, kdy bylo to zadání té studie, tak ona to brala tak, že jednak je tam tedy ta okolnost, že ta parkovací plocha je mírně o něco níž, než je ulice Gregorova. To znamená, pokud by tam bylo to jedno podlaží, tak to je pořád, Aleši, to je pořád vlastně by bylo pod úrovní té Gregorovy, kdyby to bylo navýšený o jedno nebo ne. To bylo úrovně ulice. Úrovně ulice, no. Takže paní vedoucí vlastně říkala, že ona tam zmiňovala tu okolnost, že kdyby, protože že to parkoviště pak je tam vlastně to jemně, že mě žil za rok, tak ona říkala, že ona se osobně přiklání k té variantě, ale to teprve jako bude zpracováno ty varianty, ale ona se osobně přiklání k tomu, že než stavět na celé ploše ještě za ten rok, nadávat jako jedno patro nebo prostě jednu střechu, na které by se parkovalo, takže jí dává větší smysl využít tomu jenom část té plochy, která by třeba nešla za rok, a tam, že by se dalo jedno podlaží, jako je to úvazek, jedno podlaží a pak střecha, na které by se ještě dalo parkovat. Samozřejmě je to horší z toho pohledu, že by, když by to bylo, ta auta byla jako víc vidět. Na druhou stranu by to přestřešení nebo to podlaží nebylo na celé ploše, ale jenom na částečné, a ona vidí tu výhodu i v tom, že v době, kdyby se to stavělo, tak by vlastně nedošlo k tomu, že by tam najednou byla nulová kapacita toho parkoviště. Pokud by se využila jenom část toho parkoviště, tak by jedna část mohla neustále fungovat pro parkování. Kapacita by tam byla vlastně podobná tomu, jako kdyby se nad celou tou plochou dělalo to jedno podlaží. Tak by se ptát další, jestli pan Kulvý, jo. Já tady se dá jako zastupitel, zároveň zástupce občanů, který nějak tam na tom místě bylo už víc záměrů, který tam chtěli se parkovací dům kombinovaný s bydlením a ještě s administrativou, byli proti tomu petice různý. A my jsme tenkrát vlastně to řešili s panem Duškou, že když se dělali tady takový ty záměry, zkapacitnit ty parkoviště vlastně v městské části a bylo navrženo asi 7 změn územního plánu na parkovištích na jižním městě. Tady to je vlastně jediné místo, kde ta změna je schválená. Ostatní ty změny územního plánu ještě běží. A idea byla taková, že tohleto parkoviště, ten nový parkovací budu měl obsloužit nebo prostě vyrovnat deficit parkování tady v té lokalitě a nezavlékat zbytečně dopravu z jiných částí sídliště. Prostě nedělat tam žádný kapacitní dům. S tím, že vedle je plocha parkoviště Krejnické, kde také běží na územního plánu. Chápu, že městská část nemá na to, aby vybudovala dva parkovací domy v blízkém časovém horizontu. Ale není pravda, že tady ten dům je jediný, který se tam dá postavit. Jo. Ještě vedle je plocha a další parkovací dům. A takže my jsme vlastně přišli jako zástupci spolku a těch občanů za panem Duškou s tím, že souhlasíme, aby se vybudovalo to parkoviště, aby se vybudovalo tady na tom místě, ne tam ještě jedno veřejné parkoviště poblíž hotelu Globus, ale přišlo nám zbytečné, aby ty auta zajížděly takhle hluboko do toho sídliště, když tady poblíž
je vlastně ta kotelna, je tam ta křižovatka ulice Gregorova s Augustínovou a krátce na to se navazuje na Ryšavýho. Takže je to blízko tý obslužní komunikace Ryšavýho. Takže to je jedna věc a přišli jsme vlastně s tím, že pojďme využít tu konfiguraci toho terénu, nechat tam vlastně to parkování, jak je tam teď, který je placený, udělat tam nástavbu jednoho podlaží, optimálně nějakou lehkou konstrukcí, aby to nebylo moc drahý. A s tímhle jsme souhlasili. Tak se vlastně jmenuje ta změna územního plánu. Chápu to, že jako tam tady mluvil pan Duška, že je důležitá nějaká ekonomika, aby to nebylo úplně přepálená cena na jedno parkovací stání. Takže podobně s místními občany prostě souhlasíme s tím, že by třeba na jednom tom místě byly dvě patra, aby ta kapacita byla něco vyšší, než už se to bude stavit. Asi tuhle chvíli za mě. Děkuju. Tam si myslím, máte nějaké konkrétní návrhy teda na dát si jako návrhy na vyjádření jako v tom dokumentu. A ještě můžu doplnit. Teď vlastně to parkoviště je řešeno tak, že tam je takový ty zámková dlažba, zatravňovací dlažba, nebo se jmenuje, že to je prostě propustní pro dešťovou vodu, je tam nějaká tráva a jsou tam, je tam několik stromů, asi 15 prostě zarostlých stromů. A když se tam, kdyby se tam vybudovala čistě jenom betonová ploka nebo nějaká konstrukce a ty auta by parkovaly nějakých těch 100-150, aby parkovalo jakoby úrovni terénu, toho nově vzniklého podlaží, tak je riziko, že to tam bude prostě právě sluníčko a že tam vlastně vznikne teplný ostrov, že se bude to teplo odrážet od těch karoserií, těch aut. Tak já jsem si četl materiál, co hodně poskytnul pan Svoboda a jakoby nám se líbí to řešit varianta, že by se tam udělala zelená střecha. Samozřejmě si uvědomuju, že by to prodražilo to. Já jsem se právě chtěl zeptat, protože vlastně jste říkali, že jste přišli za panem Duškou s tím, že tam se bude jenom přesně nastavovat, ty auta vlastně budou parkovat na té střeše. A to já si přiznám, že jako kdybych tam bydlel, tak by se mi fakt nelíbilo. Takže vlastně vy se to posunete ještě vejš a ty auta se vám dostanou vlastně na úrovni té ulice. To znamená ten hluk a všechno, jak by tam bude. A jestli by to byla lehká nástavba, tak počítám, že to asi bude nějaký železo nebo něco takového. Takže jako ten hluk z toho podle mě by nebyl úplně ideální. To znamená, když se to dělá rozhodovat přitáhně těm variantám, tak rozhodně to Bčko s tou zatravněnou střechou, jedno podlaží a pak prostě ta střecha, protože vlastně ty auto to skryje. Nebude se vám tam vlastně, nebude se vám tam odrážet to sluníčko, protože ta střecha bude prostě zazeleněná. A bude to celkově jako podle mě příjemnější na pohled i na nějaký jako soužití s tím. Co se týče těch nákladů, tak přiznám se, že teda milion a půl mě překvapuje. Protože teď jsem si tady našel nějaký náklady na parkovací místa a dvě otevřených domů. Tak v Plzni teďka v květnu začala stavba parkovacího domu se třema podlažíma pod zemí. A jedno místo vychází na nějakých 457 tisíc korun. V Příbrami otevřeli, teďka to bylo taky v červnu, to už je otevřené. Tam ty náklady jsou nějakých 503 tisíc za parkovací místo. A nejdražší, co je, tak vlastně to Perkus Eko Vyberci uprostřed města. Takže tyhle ty náklady, co uvádím na týmu přijdou jako přestřelení, samozřejmě ceny se asi zase trošku zvýšily, ale když se bavíme někde o 450, někde o 550, tak lidé na tom přijde trochu fakt mám pocit, že na Černém mostě to stálo na zemí asi 3/4 milionu jedno místo, ale nejsem si jistý. Pan Duška se vás. Jo, děkuju, přesně tak. Je to počítaný podle Černáku. Samozřejmě může tam být použitá jiná stavební technologie, může tam být jiná konstrukce. Já jsem zastáncem užívání zelených střech v moderních městech.
využívání, řekněme, popínavých rostlin, hospodaření s dešťovou vodou a podobných záležitostí. Říkám, mě v celém tom dokumentu, který jsme dostali jako podklad, prostě chybí jedna nějaká věta, třeba jsem to tam nenašel, o ekonomický rozvaze těch jednotlivých variant. Ano, moderní součástí moderních budov ve městě je zeleno-modrá infrastruktura, ale nestavíme park, stavíme parkoviště. Pokud chceme stavět park, tak samozřejmě na to můžeme najít jiné plochy, vyjde to výrazně levněji, možná se to dokonce bude jmenovat park. Ale ve chvíli, kdy tady máme jednu z nejhorších oblastí, co se týče nočního parkování, kdy nám tam pravidelně volají hasiči, že tam nemůžou projet, tak bych stále se držel myšlenky, že parkovací dům slouží k navýšení parkovací kapacity. Pokud ta studie přijde a řekne, za použití jednoho patra získáte odhad 180 nových míst, ještě se tam vejde zelená střecha a bude to stát XY, tak je pak na radě, případně na zastupitelstvu, kterou tu variantu si vybere, protože investorem této stavby není dopravní výbor, dokonce investorem nejsou ani spolky, ale je to rada, asi to zastupitelstvo. A pak se dostaneme ke státní správě a státní správa si to proškrtá podle platného stavebního zákona. Děkuju. Součástí toho dokumentu, jak to tady vidím, tak právě je tam, jak jsem si pamatoval, tak jsem to našel, tak je tam, že v návrhu pasá parkovací rovnou maximálně využitý přírodní materiál, vertikální zeleň a tyhle ty, jakoby, věci to jsou jako obsažené, pokud tam nějaký konkrétní jako chybějí někomu z vás, tak můžeme dát úplně na to doplnit. Nechá být ta ekonomika, ne ty kytičky. Jo, ale to jste taky zmiňoval, jakoby, že nebo bylo zmiňováno. Je to v té části obecná představa o novém využití. Tam je jakoby text, aby ten parkovací dům byl navrhnout s hospodářským plánem, včetně odhadu nákladů na jeho realizaci. A zároveň se má znovu vyčíslit náklady na realizaci toho parkovacího domu, který byl navrhnut podle studie v roce 2021, která to bylo 195 milionů korun. Aby se ta cena aktualizovala. Takže chápu to správně tak, že ta studie nám ukáže, jak by vypadaly ty jednotlivé varianty a u těch jednotlivých variant bude i velmi hrubý odhad ekonomiky prostě toho jednoho místa. A určitě se to bude, předpokládám, že se to bude z toho určitě dát dovodit z toho, že tam mají být vyčíslené náklady na tu realizaci a z povahy věci bude muset ten návrh obsahovat i ten počet parkovacích míst, který tam jako vznikne. Takže tím pádem je asi jasný, že to vlastně obsahuje. Za tu jednoduchou jednoduchý počtem dosažitelnou hodnotu. A to, co jsem mluvil já, tak je to potom v části další parametry zakázky, kde se mluví o geologickém průzkumu, stabilitě svahu a právě u těch zejištích zelen. Takže myslím, že to. Když jsem to pochopil, tak tomu rozumím, že od nás se neočekává, že budeme schvalovat jeden ze tří nastíněných projektů, ale že spíše se máme ujážit, že existují tři typy, a kdybychom se měli vyjádřit a teď nevím, jestli ke zpracování studie nebo projektové dokumentace a měli bychom k tomu přidat naše připomínky, co by tam mělo být zapracováno. A tohle to dneska nějak rozhodnout. Takže za mě bych si představoval, že součástí až už té studie dokumentace by měla být jednak cena, je to odhadovaná cena, za kolik se ta která stavba bude pracovat, případně nějaké materiálové varianty a nějaká něco levnějšího, něco
dražšího a zároveň tam musí být taky uvedeno, kolik vznikne těch parkovacích míst, abychom z těchto dvou hodnot dokázali určit, kolik je cena za jedno parkovací stání a potom má cenu se o něčem dále bavit, protože se tady se vyjadřujeme, tak mi přijde, že bavíme o něčem, co se nedá nějak popít. Ale jen to, tak v té obecné představě už je uvedeno včetně nákladů, odhad nákladů na jeho realizaci. To je variant. To je potřeba. Není tam jako přímo napsáno, že to má obsahovat nebo některý údaje, včetně třeba toho počtu míst. Třeba Určitě bych v té studii asi rád viděl i to, jak se změní cena na jedno parkovací místo v okamžiku, kdyby jsme to dali třeba ještě o jedno patro víc. Máme nějakou cenu, kolik nás vyjde jedno parkovací místo, když to bude jedno nadzemní podlažení, když budou dvě nadzemní podlaží, když budou tři. Počítám, že ta cena asi bude klesat, protože se vlastně někde nejde se dolů do země, ale se nahoru, takže počítám, že se bývá nižší. Takže myslím si, že tato ta informace by v té studii měla být. Dejme tomu plán B a řekne se, tolik to bude stát jedno parkovací místo, když bude podlaží, na tolik bude jedno parkovací místo, když tam bude zelený tři podlaží, čtyři. Samozřejmě pochopím, že když nemá smysl to hrát do 6-7, protože to je stejný neprůchod, a aspoň tyhle ty základní věci 1, 2, 3, 4 by tam měly být porovnány, jako ta městská část řekla, tolik počet, tolik tam budu moct parkovat aut, tolik mě bude stát jedno parkovací místo. A s tím by se pak dalo pracovat i nějaký komunikace s občany, kteří by byli. Takže neomezovat se vysvětlení na to, co je napsaný ABC, ale nebál by se tam opravdu dát do jednoduchou větu, pokud budeme opatrovníš, náklady se jmenují takto. A tady součástí toho požadavku na aktualizaci ceny té původní verze, co je na aktuální tržní ceny, takže sloužit právě jako možnost jakoby to toho srovnání právě ceny místo toho původní verze. Ale určitě můžeme dát teda další jakoby formální teda návrh na naše usnesení. Naším úkolem je tady teď dát nějaký podněty do pracování toho zadání, tak to správně.
Já říct k tomu, že jsem rád, jakoby, že nám přišel, že to je docela jako, jako konstruktivní, jako vlastně určitě, jako ráda se poslední. Já v tom přijímám připomínku, která se nedýká přímo parkování, když bych měl vztah do toho nakonec, když se ještě někdo diskutoval jako materii, stavby a naopak drobnost, která se toho přímo nedýká. Zemím toho polku SVH, tak to bude ulice Ryšavého, tam je plánovaná, tam řazená cyklotrasa, možná by nebylo od věci tam prostě jenom v tom zadání zmínit něco ve smyslu studie zohlední do něj nadřazené cyklotrasy, aby se prostě na to nezapomnělo ve chvíli, kdy řekněme se bude, že jo, tam jsou ty koeficienty zelení a takové věci a tak aby se dá třeba nevyužila ta plocha do matě a pak to nevyšlo. Tak. Se na to dá využít. Tak to je jako jedním, že to není vlastně to téma, který teď je tady jako podstatný, ale já jsem to jenom půjde ulice vyšel. Ostatních jakoby tam poznámek nebo zmínět. Jo, přeci poznámek zvadu. Je to, když, proč to tam není? Teda doplním, že samozřejmě na víc varianty, pak se jako, že jo, když jí není úplně moc, tak se z toho lépe. Jo, já bych k tomu jenom měl poznámku. Ta původní varianta byla totiž čtyřpodlažní, ale byla jenom na půlce toho parkoviště. To pohybu. A nám prostě přijde lepší udělat to na větší ploše, ale nižší objekt. Jo, jsme ochotni se bavit o dvou podlažích, aby to bylo ekonomicky nějak efektivní. Ale čtyřpodlaží to je jako podpůrná. Ale chtěl bych ještě zmínit to, jak jste říkal pan Jaroš na začátku, že nějaké doporučení paní Očekačokový, vedoucí OUE, dělat to vlastně jenom dvě patra na půlce toho parkoviště. Tak tady ta varianta není uvedená v těch variantách toho zadání. A ještě možná bych teda doporučil zadat tomu zpracovateli úkol, aby prostě třeba dal nějaké doporučení, kde parkovat ty auta během realizace toho parkovacího domu. Že to bude problém. Určitě v té lokalitě je problém s parkováním už teď. V souvislosti s výstavbou toho domu Občárna vzniklo nové parkoviště, soukromé parkoviště na restauraci Koliba. Ten majitel jakoby zatím ho umožňuje parkovat tam občanům, tady tam parkoviště. Jo. To by se určitě dalo podobnou věc třeba využít. Ale prostě tady ten problém určitě bude muset nějak řešit, kde parkovat ty auta, až se tam bude stavět. A poslední možná doporučení, bavil jsem se s jedním člověkem, který podniká a říkal, aby se nezapomnělo na to, aby na tom spodním podlaží mohli parkovat dodávky osobní 1,8 metrů. Už nevím, to neměřil, je to dost, nevím, jestli to bude možný. A nevím, jestli ty dodávky budou moct parkovat na tom horní podloží. To záleží na tom, jaké to bude, jaká bude nosnost. Taky souvisí s tím, pokud by to nebylo, tak plocha by celá. Já bych, aby třeba to parkoviště nový parkoviště, parkovací umožňoval parkování. Dodávají prostě. Aspoň částečně. Částečně. Dávek, myslím, jsou do třeba. Nákladní kvoty, nebo já nevím. Když jsme tady dodávají. Tak, musím.
a mám za to, že těch 28 metrů je splnitelné. Povím, že tam nějaké dávky parkují, ale jsou to takové menší dávky, ne? 28 metrů tam je, to už je tahač. Tady parkování pro dodávky. To já si to nemyslím. Já si myslím, že jako čím nižší, to znamená někde kolem 2 metrů průjezdní výšky, tím vlastně ten celkový dům může být nižší, a ne, že tam vlastně budeme dávat 2,8 dolů. Aby tady mohly prostě parkovat dodávky přednost. Jo, myslím, že trošku to, že to je takový jako překvapující, že trošku jako by to jdete jako proti sobě. Ne, jako já takhle jsem, to je pojď z nějakého strana, určitě jenom to dávám tady diskuze, jo, tady ten námět, můžeme se samozřejmě řešit to jinak, parkování na ulici, nějaký vyhrazený místek třeba, a ten dům udělat menší, jako jo, nižší. Já se na druhou stranu, pokud je to parkování, bude placené, tak podnikatelé, kteří tam chtějí bezpečně mít zaparkované auto, tak prostě brání tomu nebo stavebně to, abychom měli příjmy z takovýchto zaparkovaných vozidel. Ještě dva slova, protože už mám všechno, teda návrh, který má nějakou elementární podporu, takže jo. Já to jenom poznamenám, že to může být maximální výšení světlosti toho podlaží. Právě chtěl říct, že ty dodávky nemusely platit docela dost, kdyby se to vrátilo. Tak, tam se ještě tady na online, jestli tam máte něco, abychom vás neopomněli. Myslím, že není nejdůležitější, jaká tam bude výška, ale spíše jak to patro, které se tam bude stavět nad tím stávajícím terénem, jak vyjde do toho úrovně, která je po základní úroveň ulice Gregorova. Takže tam bych vybral, že je ten rozhodující pohled. Protože pokud bude nutné kvůli tomu, že podle nějakého standardu se udělá výška 2 metry, tak tam uděláte, vytvářet nějaký nájezd a agrova, tak možná si to nebude, když se udělá ty piloty, když se udělají 20-40, možná to nebude vyšší než to bagrování a tak dále. Co maximalizovat? Zohlednit až potom se k tomu opět vrátím, ať budeme se vrátit. Já nevím, jak bych to formuloval, zohlednit při návrhu prvního patra nebo celého pětelutu. A podle té první nástavby, tak zohlednit výšku terénu tak, aby plynule navazovala a nebylo nutné náročně finanční prostředky přizpůsobovat. Jak dobře psát, dáme to do ruky. Doplnit zahrnit, když tady ulice Gregorova,
právě byli všichni na realizaci jezdu svou Tak zohlední výšky terénu, které jsme a tady na realizace vězdovské komunice bude se nejvyšší. O tom, že ten věst do těch dalších pater má být stíle ulice, co nejvíš křižovatce s co nejvíš ulice Augustínova, těch jakoby variantách je. Je tam jako ta myšlenka v tom, že aby se co nejvíš jezdilo tím sítištěm. Stelní ulice tam je třeba. Takže to je ta prehebiště, který dále, co tam mám, takže by to mohli hlasovat na těch jednotlivých. Děkuji. Že bylo dobrý to konstantně koordinovat, jako by ten návrh, tam vedle projekt přestavby kotelny, Rigorovaná bytový dům, tak aby to nějak tam bude na sítě, nebo tam nějaký, že jo, aby počítali s tím projektem, no. Je to spíš informace pro toho projektanta, co to, plánuje. Ale jakoby obecný smysl do tom uvedený je, že tam je studie pro věřitelnost přeložení, že městský sítí velicí přes pozemek stav, který řeší. Asi na tohle to rád vykází. Zavlednit stavbu bytového domu Gregorova. Otasování dopravy, že jo? Máte parkovací místa. Tak jako ulice. Ne jako podměty. Navrhuje zařadit rovněž variantu parkovacího domu se třemi nadzemními odlažími, aby bylo jasné, jak se mění náklady na jedno parkovací místo. Se teda hlasování, kde byl?
a zdržel se někdo. Navrhuje, pravdý pro prodopravu, navrhuje doplnit se studiem a zohlední vedení na cyklotrasy podél ulice Šalého. Kdo je pro? Děl se mi hlasování. A to je doplně do podmínek, aby parkovací výmala s tím částečně umožňoval parkování dálek do 2,8 metrů výšky. Tak to bude pro, myslím. A držel se. Pan Říza, prosím, nevím vidět, jestli nás je. Já bych zvoleně byl proti, tak předpokládám, že budu hlasovat, až bych zve proti. Jo, pardon, takže jste teda proti, jo? Ano, jsem proti. Takže dva proti, žili se čtyři, jdem to. To už dneska navrhuje doplnit do podmínek zohlednění výšky terénu ulice Gregorova, aby náklad na realizaci vjezdu z této ulice byl co nejnižší. Myslím, kdo je pro? Já se omlouvám, teď jsem neslyšel. Omlouvám se, pane předsedo. Pardon, tak znova, prosím, omlouvám se. Navrhuje doplnit do podmínek zohlednění výšky terénu ulice Gregorova, aby náklady na realizaci vjezdu z této ulice byly co nejnižší. Nevím, jak se formulovat. Pořádku už. Děkuju. Ano. Prosím, kdo je pro? Pro? Jdu proti? A další navrhuje doplnit do podmínek zohlednění stavebních záměrů v okolí především záměru bytového domu Gregorova, například kvůli vedení ženických sítí či úprav ulice. Pro, prosím. Žel se, prosím, co mám. Také nebo při nebudu tak musím. Čel. Dáme. Která bude výstupem tohoto výboru k této věci. Děkuji vám. Pojednání. To jenom pro informaci sdělit, že máme na území Prahy 11 novou autobusovou zastávku. Stachová na ulici 203 v místě historického zastávky k jezeru. Dálosti, to se jo, je to u vlastně starý hájů. Byla tam zastávka k jezeru. To vlastně jedna ta zastávka je ještě na Vězdoslavě a druhá je na které kolumné hájů. Výstavu. Výstavu. Tak na týhle křižovatce. Na znamení nebo? No, asi na znamení, na to za chvilku budou všechny, protože všechny zastávky teď. Tak,
tady vlastně byla tím se toho toho přejmání. Ale 30 minut, než už. Ale to je 30 minut, které jde. A pokud jste dál nemáte další záležitosti, tak ještě tady mám úplně na závěr návrh na termíny další jednání, které jsme tady už předjednali s panem tajemnicí, aby bylo místo a teda v C-čku, mě je celý to líbě, naše hodní místo setkání. A to by bylo, prosím, druhou středu měsíci, teda druhé pololetí, kromě Řína, kde by to bylo první středu měsíce kvůli kolizi s a z toho září by bylo dalšího dalšího jednání. Plně rád za informace, pokud jste měli nějakou kolizi, v jakém případě našem čas jiný termín na ty další měsíce. Prosím, pan ředitel. Já se omlouvám, ale teď jsem úplně nerozuměl. Předpokládám, že teda nejbližší termín je 11. září. A. Potom je to teda 9. října. 2. října, prosím, protože tam je právě kolize termín, takže to bude první střed. To bylo. Ne. 2. října. 13. listopadu. Ano. A 11. prosince. Vlastně tam je zamočištěno. Výborně, děkuju. A je to všechno, tak tím pádem máme dnešní radiantu vyřízenou. A tam je jednání za účast v tomto poletí a když se s vámi neuvidím, či neuslyším, tak přeji hezké léto. Dnes se teď zařídila samozřejmě s mnohem, to vás se uvidíme ještě na zastupitelství výzkému. Tak já. Ještě tím dělá. Přijatím teda. Tak jo, také všem přeji.